Mám na nohách boty Fast and Freerider Pro a zkouším, co to se mnou udělá. Zatím dobrý. Bota drží jak přilepená. Ve vzduchu i v zatáčkách. Parádní opora do pedálu. Noha se prostě nesmíkne. Můžete do toho tlačit v podstatě, jak chcete. I když třeba kolo jede bokem, tak bota drží. Ve vzduchu to stejný, jo! Kolo prostě drží u noh. Tak to má být. No a teďka už zastavím, abych vám k těm botám řekl něco víc. Tak tohle jsou boty Freerider Pro, novinka letošního roku od amerického výrobce 510. Ten už se speciálními bikerskými botami Freerider docela proslavil a nová verze Pro je ještě vylepšuje. Jsou to boty určené pro ježdění v terénu, a to na platformových pedálech. Nejvíc je užijete při ježdění ve stylu endura, ale uplatnění najdou i na trailu nebo v lehčím terénu. Co dělá boty 510 výjimečnými je především unikátní podrážka Stealth. Speciální směs gumy podrážek je velmi podajná, takže se do ní piny platformových pedálů pěkně zakousnou, ale zároveň je odolná a tak se ani na ostrých pinech jen tak nezničí. Kontaktní plocha podrážky je sice měkká, ale vlisovaná mezipodešev zajistí potřebnou tuhost. O optimální oporu nohy se pak postará i anatomicky tvarovaná vložka se zvýšenou klenbou. Boty sedí perfektně, o tom žádná. Při obouvání to chce ale pořádně povolit tkaničky nebo použít takovou tu nazouvací lžíci, jinak se nohám dovnitř moc nechce. Boty jsou zkrátka tuší, ale to je vlastně dobře, protože na kolo se to hodí. Nicméně není to žádný extrém a celkem pohodlně se v těchto botech i chodí. Díky bláznivému počasí jsem měl během měsíčního testování možnost boty Freerider Pro vyzkoušet jak při chumelenici s teplotou kolem nuly, tak při 20 stupních nad nulou. V zimě obstály, prsty začaly zápst až tak po půl hodině a i při kombinaci deště a sněžení zůstala noha v sochu. Za slunečného dne s teplotami připomínajícími blížící se léto už však bylo znát, že se u bot na materiálu nešetřilo a že jsou černé. Když jsem zastavil, bylo v nich už trochu horko. Při jízdě je ale odvod tepla dostatečný a když vyberete barevnou kombinaci méně lákavou pro sluneční paprsky, bude to v pohodě. 510 Freerider Pro jsou výborné boty na kolo. Jsou sice trochu dražší, ale tu hodnotu na těch botech tak nějak cítíte. Jsou pevné, skvěle zpracované, robustní a zjevně toho dost vydrží. Přitom jsou docela lehké a v pohodě se v nich i chodí. Když si je pořídíte, určitě nebudete litovat a pár let vám budou sloužit. Boty k otestování poskytl elementstore.cz, to ofiko prodejce bot 510, který nabízí vedle těchto Freeriderů Pro i další modely značky 510 určené na kolo. A když si u nich nějaké botky vyberete, přihodí vám do krabice i bez vaponožky.